Protože tě mám přihlášenou tady. Ale povídej, co se děje, nebo máš nějaké přání? Můžeš ten Twitch vypnout? Nebudu to zastavovat kvůli tobě. Hovor ukončený. Kámo, tady z ty momenty jsou toho Brunzíka fakt vtipný. A ono si řekne, ty vole, to je opravdu Sigma mail a teďka sleduje, jo? On udělá frajera a hnedka vycouvá, koukej. Já kvůli holce nebudu vypínat stream. Jo, tady hezky, based. A teď koukej, jak otočí. Dobrá, já ji zavolám na mobil a mutnu si mikrofon. Sigma vydržel přesně 5 vteřin, ty vole.